as that. Nemám čas. Nemám čas. Nech mě. Ne. Nech mě. Vůbec. Nemám čas. Nech mě. No tak ale rychle. No, měl čas. Ošklivej. Chcete něco? Nasled. Pomíj. Jdeš pryč. Co? Nech mě. Běž pryč. Ne, nemám čas. Podívám se. Nemám. Co si přijet? Tak ale honem. Naschle. Nech mě. Zapomeň. Běžte pryč. Ne, naschle. Co zapomeň? No. Naschle. Zase? Vůbec. Jdi pryč. Nech mě. Zapomeň. Jak se vede? Zapomeň. Co? Já. Naschle. Nemám čas. Ne. Ne, naschle. Ne. Zase? To dobře. Bohem. No, díky. Já. Naschle. Zase? Nech mě. No, nemám čas. Běž pryč. Co to bude? Slouží? Nech mě. Ne, nemám čas.
Nemám čas. Ne, ne. Nezájem. Táhni. Nech mě. Co zapomeň. Na. Nečum. No, díky. A jo. Jo. Bojem. Co chceš? Jo. Na skle. No, díky. Ne, nemám čas. Zapomeň. Zapomeň. Ne. Nezajímá. Zapomeň. Ne, nemám čas. Máš co dělat. Co chcete? Bohem. Ne. No, dobře. Já. Ošklivej. Prosím? Na zle. Ne, dejte si odchod. Co je to se? Bohem. Otravuje. Nech mě. To je soukromý pozemek.
Ne. Jdeš pryč. No, díky. Co je? Já. Jo. Naschle. No. Tak ho nem. Naschle. Nech mě. Co chcete? Dobrý den. Zapomeň. Ne. Zapomeň. No, díky. Ne. Dobrý. Já. Bohem. Co? Nejde se. Jdeš pryč. Nech mě. Servus. Co to bude? Ne. Běž pryč. Ošklivej. Ne. Prosím? Jo. A zle. Juhu. Yeah.
službu? A prosím, no prosím. Vůbec. K službám. Běžte pryč. Vůbec. Nezájem. Nemám čas. Co zapomeň. Ani nahoru. Zapomeň. Máš co dělat. Nasrát. Bohem.
A, dobrý den. Prosím, rychle. Oh. Já. S Bohem. Budete si přát? S Bohem. Nemám čas. Táhni. Ne. Co chceš? Jo.
Hned jsem u vás. Ne. Co potřebujete? Já. Mějte se. Tak. No, díky. Běž pryč. Nemám čas. Co chcete? Jo. Hazle. Ne. Ano? Já. Hazle. Zapomeň. A známe. Nasral, ale ne. Naschle. Ne, co zapomeň. Hej, ty! Pojď sem! Na kopu ti prdel! Co? Chceš něco? Kurva. Naschle. Nech mě. Pojď. Nech mě. Běžte pryč. Povídej. Jo. Ne. Naschle. Nech mě. No, díky. Nemám. Nečum. Nečum. Co chceš? Jo. Kurva. S Bohem. A jo? Ale nasrát. Já. Čím dál větší zimu. Chceš.
Nečum. No. Já. S Bohem. Ne, nemám čas. Ne, dejte si odchod. Běžte pryč. Nemám čas. Na. A? Jo. Nasrat. Bohem. Ne.